Takže vlastně čau lidi, dneska vám ukážu, jak vyrobit Minecraft server na 1.2.5 s pluginama přes Hamachi. Takže půjdeme, vytvoříme si otevřeme si prohlížeč a půjdeme na ulož to a napíšeme craft bookit. Dáme jenom craft bookit, nám vyhledá craft bookit, tady tohleto si stáhnete, R1, jo, tohle si stáhnete, tady dáte stáhnout, tady opíšete, co tady je, tady to potom dáte, já se to dám na plochu, tak mám větší server svůj vlastní. Chvilku počkáme, než se to stáhne. Zatím si půjdeme na bookit.org a vlastně dáte tady get craft bookit a tady si někde zjistíte, jaký typ systému máte. Já mám 32-bitový a já budu 6. A potom ukážu, když máte 64-bitový systém. A to máte potom, tady máte potom, tohle je pro EU 6 a tohle je pro EU 7. No, to si to má EU 7, tak tohle si skopíruji. Já mám EU 6, takže si skopíruju tohle. Takže si vytvoříme složku a tam napíšeme, toto pojmenujeme YouTube test server. A tam vložíme ten craft bookit. Vytvoříme se tam vlastně textový dokument, který pojmenujeme libovolně, třeba start. A tam vložíme to, co jsme si skopírovali. A když máte ten 64-bitový systém, tak sem napíšete závorka x86 a konec závorky. Já mám 32-bitový, takže to tam psát nebudu. Takže si to vlastně uložíme klávesovou zkratkou, to neumí. Tady dáme všechny soubory, nebo nemusíte, já teď dám všechny soubory .bat, tak tomu připíšeme, takže start.bat, dáme uložit. Vlastně spustíme se server a uděláme to chybu, že tohle to musí být přejmenovaný jenom na to craft bookit jenom. Takže teďka nám server běží, takže si generuje, takže počkáme, než se dogeneruje. Takže počkáme chvilku a co bych vám řekl, no. Natáčím tak málo, protože nemá tak dobrý komp. Takže už se nám to vygeneruje za každou chvilku. Jak už to bude. Vlastně teďka ten server můžeme vypnout. Vlastně teďka půjdeme na Hamachi a vytvoříme si svoji síť. Takže třeba dáme net not tak a dáme třeba 1, 2, 3. Tak máme vlastně svoji síť vytvořenou. Takže si tady dáme takhle. Máme tady síť vytvořenou, jak jsem říkal. A otevřeme si server properties, poznámkovým bloku nebo ve WordPadu, je to jedno. Ve WordPadu je to lepší a tady dáme mod, dáme třeba YouTube test server. Dá se tam to pro 2 třeba. Jsem tam někde hra. Dáme online mod false, PvP false. To je
nevím, co to je. Word name, můžete si tam napsat, co chcete, třeba jak se jmenuje váš server. Já vysvětlím, já to tam nechám. Tady dám server port, nechám. Level C, to se tam něco naklikáte. Server IP napíšeme na mači, takže si to skopírujeme. Vložíme. Maximable, to taky nevím, co je spawnování vesnic. To si nechám zaplý. Whitelist si dám, whitelist vypnu. Jestli chcete spawnovat zvířata, já dám ano. Online mod, to je jenom pro varzáky, nebo když máte false, tak se tam můžu připojovat i neoriginální hráči, a když tam máte true, tak se tam můžu připojovat jenom originální hráči. PvP to znamená, že že se můžou mlátit. Difficulty 0 je peaceful, 1 je easy, 2 je hard a 2 je normální, 2 a 3 je hard. Game mode, to je 0 je survival a 1 je creative. Spawn monsters, spawnová, maximální počet hráčů jsem přeskočil. Spawn monsters, to je, jestli chcete spawnovat ty monstra, já nechám true a to jsem tady, to nevím co je. Jo, a to maximální počet hráčů dáváte méně, když máte pomalý internet, tak dávajte méně. Takže vlastně si můžeme pustit server. A vlastně se na něho můžeme připojit. Máme neodpovídá. Takový XPček, že to každému neodpovídá skoro. Že se nám to generuje pěkně zatím. Že se zapne Minecraft. Ještě máme zapnout Minecraft. Tady počkáme, až se nám dogeneruje svět. Vlastně si vy si dáte třeba ADD server, dáme jenom direct. A vidíte, že už to máme, takže si to dáme třeba port. Připojíme se. Normální server s pluginama a žádný pluginy tam nejsou zatím. A teďka si prostě nahrajem tam nějaký plugin. Nenahrajem, to už neskládá. To už je tentokrát všechno. A v dalším videu si ukážeme, jak nahrát plugin. Takže se s vámi loučím a v dalším díle nebo videu si vlastně ukážeme, jak dát tam plugin Animation Essential. Takže s vámi loučím a čau.